Pane trenére, gratulujeme k postupu. Už před zápasem jste očekával, že to bude složitý zápas, že Jihlava je těžký soupeř. To se asi potvrdilo. Jednoznačně se potvrdilo, že Jihlava je velmi dobrý mužstvo, velmi dobrých individualit. Útočníci Tecl, Mešanovič, Sedláček i mladý Kučera uprostřed zálohy jsou velmi kreativní, velmi dobří hráči, běhaví a jejich vlastně krajní hráči, ať už krajní obránci nebo krajní záložníci jsou velmi dobře technicky vybaveni, takže Jihlava si myslím, že potvrdila, že má na to kádr, aby hrála první ligu. Nebál jste se po tom prvním poločase, který jste prohrávali, že by to nemuselo dopadnout vesele? Samozřejmě, Jihlava měla v prvních 20 minutách víc odražených míčů, víc střel spoza pokutové území. My jsme tam měli dvě takové šance, když Honza Navrátil a Tomáš Hořeva, sami brankáře, které jsme nevyužili. Pak jsme prohrávali po dobré akci Jihlavy, ale pak si myslím, že jsme zvýšili ještě tempo a věřili jsme, že když budeme pokračovat v tomhle tempu, takže ten druhý poločas bude vypadat tak, jak vypadá, no, že budeme držet míč, že budeme aktivnější a že soupeř s námi tu hru fyzicky nevydrží. Znovu se ukázalo, jak je Marek Hainz kvalitní a důležitý hráč. Jednoznačně dneska předvedl excelentní výkon v tom utkání. Byl skoro u všech míčů, těch přihrávek, které jsme měli na branku, sám branku dal. Velmi dobrým způsobem bylo vidět, že má na standardní řešení. Dneska i pracovali dozadu, takže dneska jsme s ním 100% spokojeni. Zápas nedohrál Ondřej Murin, je to něco vážného nebo bude v pořádku? No, bylo to vážné, bylo to chvíli, vypadalo, že mu snad zapadl jazyk, měl tam otřes mozku, je teďka v nemocnici po CT vyšetření, takže je tam podezření na otřes mozku a vlastně po převezu sanitkou zůstal tady v Jihlavské nemocnici. Tak my jsme nezvládli hráli jsme dobře 15 minut, pak jsme měli jednu velkou šanci a tu jsme neproměnili a vlastně v zápěti jsme dostali, inkasovali jsme gól po centru a trošku jsme si to stížili, ale druhý poločas jsme nastoupili, si myslím, velice v dobré formě a to utkání jsme právě otočili. Ten druhý poločas byl excelentní z vaší strany, přesto ale hráli jste doplných, to asi není úplně ideální. Tak samozřejmě, když je někdo zalezlý v 9 lidech, tak se hůř hraje, ale my jsme tam dneska hráli velice dobře kombinačně ve středu pole, potom ten druhý poločas zvýšili jsme aktivitu, byli jsme nebezpečnější a myslím si, že jsme právě to utkání otočili. No, ne trošku po té šanci Adama Vradiho nezamrazilo vás, aby to nebylo, nechybělo? Tak samozřejmě, jestliže hráč netrefí v 16 prázdnou bránu, tak na 3-1, tak to by jsme ten zápas prakticky rozhodli a prostě to se musí dát, tady tohle. Díky moc. Okay. Jo, taky díky. Ještě nám prosím tě řekni speciálně pro Sigma TV, kdo ti přihrával na tu branku? Byl to... Ježíš, kdo to byl? Počkej. On taky fandím. Sanka? Ne, byl to Sanka. Sany mě dával krásný balón tam za obranu a Volman vyběhl a já jsem ho vlastně přeloboval.